Dobrý večer, já vás tady všichni vítám. Jsem hrozně ráda, že vás přišlo tolik oslavit s náma tuhle velkou událost, otevření našeho nového pirátského centra v Jihlavě. A ráda bych vám představila Ivana Bartoše a Jana Pošváře. Ivan Bartoš, předseda pirátské strany, a Jan Pošvář, poslanec za Vysočinu, kteří slavnostně přestříhnou pásku. Možná bych vám ještě stručně představila program, dáme slovo Ivanovi a Honzovi, a potom bude slavnostní přípitek, máme tady i dort. A potom zveme všechny k neformální zábavě. Budeme tady samozřejmě k dispozici pro dotazy, a to včetně Ivana a Honzy. Takže teď už předávám slovo Ivanovi. Já bych vás tady chtěl přivítat v dalším z pirátských center, které jsme otevřeli po tom, co teda Piráti uspěli v posledních volbách do poslanecké sněmovny a mají před sebou komunální volby, a já doufám, že v těch politických cyklech aspoň 20 let produktivní práce v poslanecké sněmovně, i v komunální politice, i v krajské politice. Já jsem strašně rád, že teď se tohleto děje, to otvírání těch pirátských center, protože my, když jsme vznikali před 8 rokama s tou nulou na kontě a s tou nulou zkušeností v politice, jenom prostě s nějakýma ideálama, tak jsme o sobě od začátku tvrdili, že ne jako někteří, že jsme politici, nepolitici, ale že se definujeme jako kulturně společenský hnutí, jako platforma, kde se setkají lidi, kteří mají nějaký společný cíle, buď to velký, nebo i třeba malý, lokální, takový to tiny drop, ta malá věc, která je třeba důležitá v nějakém městě uklidit, někde pomoct, a že vlastně to dělá tu komunitu, která potom buď to se ty lidi třeba stávají členama pirátské strany, nebo za nás kandidují, nebo nám třeba pomáhají ve volbách, nebo prostě děláme ty věci každodenního života, nějaký jako super prospěšný, kulturní, filantropický, ale vlastně všechny ty věci začínají z toho, že ty lidi zvednou ten zadek a z těch komentářů na Facebooku jako jdou a s někým se potkají. A i když se třeba na té síti pohádají, tak většinou to, že se potkají takhle fyzicky někde, tak se ukáže, že třeba si jenom nerozuměli a že ten problém byl nějaký malicherný. A já věřím tomu, že tyhle ty pirátské centra jednak jsou to super základny, protože scházet se v hospodě není dvakrát produktivní, nejen kvůli tomu, že si tam člověk dá to pivo, ale je tam hluka vlastně, není to atmosféra, kde úplně vznikají ty nejlepší nápady, i když historicky česká politika často vznikala právě v hospodě. A že ty centra budou sloužit právě takovýmhle způsobem, a já jsem rád, že i tady to centrum, podobně jako plzeňský, který jsme otvírali před měsícem, i třeba to pirátský je prostě otevřený, že to není nějaká kancelář pirátů, kam kde sedí prostě čtyři nějaký dobrovolníci nebo asistenti, kde se občas otočí ten poslanec, ale že prostě ty centra se skutečně stanou podobně jako tomu třeba by mohlo být u knihoven v malých městech, takže se to stane nějaký centrum, že když přijedete do Jihlavy a znáte trochu Piráty, nebo prostě přijedete, já nevím, do Berlína a chcete se podívat, jak tam funguje občanská společnost, tam jdete do Kreuzbergu, že nějaký ty skvoty, tak tohle to není skvot, my jsme děláme politiku, takže vás napadne, prostě na mapce je tam pirátský centrum, přijdu se tam podívat, tyjo, jsou tam fajn lidi, dovím se o nějakém kulturním programu, co třeba dělat o víkendu, takže i právě to centrum bude takhle sloužit jako místo setkávání lidí, kteří třeba dohromady nemusí ani být nějaký dvakrát pirátský, ale jsou prostě aktivní lidi, kteří v rámci toho kraje Vysočina nebo i města Jihlavy chtějí něco dělat. Já bych jinak chtěl říct, což mě strašně těší, že tady je ten dětský koutek. Pro mě to znamená strašně moc, protože my řešíme nějaké nerovnosti a přístupy k politice. A není to jenom doména žen, které se starají v těch rodinách o ty děti, je to i doména
mužů v některých případech a prostě to, že když někam přijdete a chcete se něčemu věnovat a máte rodinu, tak to vás prostě automaticky trošku diskvalifikuje z toho, že co budu dělat, kdo mi pohlídá, tak já jsem strašně rád, že i v těch pirátských centrech, i na našich schůzích, i na celostátním fóru, i na Toxic Tour, teď jsme měli třeba PirateCon v Ostravě, takže prostě víme, že člověk, který je aktivní, tak má taky rodinu a může se vlastně věnovat třeba nějaký té aktivitě nebo té politice i s tím, že tam má místo, kde třeba si můžou jeho děti zatím hrát. Takže jsem strašně rád, že tady jsem přišel v lese vedle a vidím tam prostě podložku. Já doufám, že to je stabilní vybavení, že to tady nemáme jenom pro tu otvíračku. Jestli to není stabilní vybavení, tak prosím vás, uvolněme ještě trošku z budžetu na pár hraček. Ale já si myslím, že to je stabilní vybavení, to mě určitě někdo potvrdí. Takže fakt jsem rád, že vznikají tyhle pirátský centra, to nejsou suchý kancly, že to není nějaký jako lidový dům, kde jdete přes ty místnosti s těma počítačema, ale prostě vypadá to milé, má to tady to velmi krásný interiér, já jsem viděl dole ty stropy, ty původní fotky, tak já doufám, že to bude sloužit nejen pirátům, ale hlavně prostě lidem, kteří chtějí něco dělat a jestli to bude politika, nebo to bude kultura, nebo to bude něco s přírodou, která dostává na zadek, takže tady se bude to taky dít a že to centrum prostě bude živý. A tyjo, to je asi, co jsem chtěl tady na úvod říct, tak si to tady dneska užijte a doufám, že třeba lidi, co přišli dneska, ještě ty práty neznají, tak tady nás poznají a zjistí, že prostě to je dobrá platforma otevřená, přes kterou se dá realizovat spousta věcí, je prostě v těch lokálních otázkách, nejenom v hlavě na vysoce, ale prostě skutečně, co vás napadne, protože i to centrum je otevřená platforma pro nás. Teda. Díky. Ještě bych chtěla říct, že dnes si to můžeme užít i díky celé řadě příznivců a členů Pirátů. A jedním z těch příznivců je Igolda Kolembousí, který, až tady skončí ten oficiální program, nám tu zahraje. A to, jestli je dětský koutek naším standardním vybavením nebo ne, mám vysvětlí Honza Pošvář. Tak ahoj. Ne, nazdar. No, kdyby mi někdo před rokem řekl, že tady dneska budeme stát a slavit otevření Jihlavského pirátského centra, asi bych tomu nevěřil. Ale stalo se to a jsme tady. A je to i díky skvělým lidem právě v krajském sdružení a i příznivcům Pirátů. No a my už jsme tady vlastně připravili program Jihlavského pirátského centra, tam ho zhruje nástěnce, rozdáváme ho vám všem. Jsou to různé akce, vzdělávací, tak poznávací. Samozřejmě se nám tam nevyšly i ty akce, které jsou ryze pro krajské sdružení, jako jsou schůze krajského sdružení, krajského předsednictva. No, a kdyby to nestačilo, tak ještě vedle máme poslaneckou kancelář a ta kancelář slouží našim vám, kdybyste tam mohli za mnou zajít za poslancem. Budu tam každé pondělí od 10 do 6. A kromě toho ještě jednou za 14 dní tam pořádám deskovky. Tak si tam můžete i se mnou zahrát. Mám tam monopoly. To je moje oblíbená. No. Jo, a dětský koutek. No, tak samozřejmě tamto vybavení, které vidíte, tak jednak je natrvalo, to nezmizí. Z části je to hrazený z našich peněz krajského sdružení, ale z části je to taky z participativního rozpočtování, který spořádáváme ve straně. A to je takový projekt, že vlastně uvolníme peníze, lidi si různě přihlásí nějaký vlastní projekty, které jsou veřejně prospěšný, a pak členové pirátské strany na základě hlasování rozhodnou, který ten projekt dostane kolik peněz. Má to ještě složitější pravidla, ale ty jsou potom veřejně na pirátských stránkách, tak si tam pak můžeme podívat. To je zamečné. Já bych chtěla pozvat ještě Míšu Vodovou, naši krajskou koordinátorku. Bravo! Který bychom tohle prostě nezvládli. Přesně. Jo. Takže si připijeme na centrum, na Míšu, na Piráty a na vás na všechny. Nealkoholické samozřejmě. Hlavně ne do stropu, prosím. Hlavně ne do stropu. Kam teda? Kam jo? Hlavně ne do stropu.
tady ty druhou. Já mám. Kromě toho, že jsme se bavili o těch našich členech a těch našich příznivcích, tak samozřejmě to, co nám teď umožní takhle se otvírat dál, tak to jsou prostě lidi, kteří nás volili v těch volbách. Takže těm taky patří to naše dík, protože my si jako nesyslíme ty prostředky. Já jsem vždycky říkal, že nás teď, co s těma penězma budeme dělat, tak dokavať budou využívaný, takže budou vznikat prostě kulturní centra. Tak je to dobře, takže to moje díky patří hlavně i těm lidem, kteří nás prostě po 8letým plahočení se pod úrovní poslanecký sněmovny poslali do poslanecký sněmovny po jejich 500 000. A když se podíváme na to, jak se já ty průzkumy moc nežeru, ale tak my jsme tam 5. měsíc a děláme, co jsme s tím byli, ta naše podpora dál roste, tak já doufám, že bude více takovýhlech center a nejenom ve velkých okresních krajských městech, ale prostě, že skutečně teď je doba Pirátů. Takže na ty lidi, co nám ty dali ve volbách, co čau, to je vlás. Tak to možná vypadalo, takže si tady ten přípitek si slíme sami pro sebe, ale tak to není. Ivan vám teď nakrájí dort. A všichni jsou zvaní, abyste si nabídli z dortu. A pak je tady samozřejmě občerstvení, takže budeme rádi, když si to tady užijete spolu s námi. Původně jsme plánovali ještě otevřít prostor pro dotazy, ale pak jsme si řekli, že by bylo lepší, kdyby už jsme to tak nějak uvolnili, tu atmosféru. Všichni tady samozřejmě pro dotazy jsou k dispozici. A při krájení dortu už můžeš. Já můžu nebudu všichni teda.